Tak, na našich pracovních stolech se ocitá mimořádná publikace, která nás pochází ze Slovenska a samozřejmě nás zajímá proto, že navazuje na publikace doktora Nejedlého s jeho týmem věnované světeckým sloupům v okresech a krajích České republiky. A tady vidíme práci, která se začíná obsáhlými úvodními kapitolami o typologii, ikonografii. Obsáhle restaurátoři, autoři věnují obsáhlou pozornost i petrografii, volbě kamenných materiálů pro vytváření sloupů a soch. No a pak následují obsáhlé monografie jednotlivých sloupů s dokumentací nebo určením té vzniku, historie, popisem. A samozřejmě restaurátoři věnují také pozornost právě dokladům proměn, záchrany i minulých zásahů, které ty sloupy prodělaly. V závěru publikace pak jsou, nevím nakolik úplně přehledné mapky, které seznamují s tím výskytem sloupů. A celkem šikovný je tady závěrečný rejstřík s malými fotografiemi, že nám umožňuje přejít zpět do publikace podle toho, který zrovna druh by nás zajímal. Tak to je dobrá orientační pomůcka. Snad tím, že to nejsou stránky, tak se nám tam bude trochu dostávat. Obsáhlé rezimé a tiráž, jak se patří, poděkování.